Tak, teď už vám přeju požehnaný a nebo čas, strávený v hodinu. Na závěr bych ještě chtěl připojit kratičkou myšlenku. Demokracie je křehká a pokud ji každý den nebudeme bránit, je v ohrožení. Važme si proto svobody a nemějme strach říct, co se nám nelíbí. Tvořme spolu svět takový, do kterého nebudeme mít strach poslat naše děti. S přímluvou svaté naše české, Pane, uzdrav svou zem. A krásným slovem nás provázel Filip Šepík.